Dobrý deň, vážení fanúšikovia. Čauky, mňauky, moje meno je Miši, takto zvyknem začínať svoje videá. Dneska máme také netradičné video pre vás nachystané, pretože toto video nájdete na dvoch YouTube-ových kanáloch, na kanále Bratislavskej šachovej akadémie a na YouTube Šachuj.cz. A na YouTube Šachuj.cz. A dnes sa pozrieme spoločne, ako sme vám slúbili, na takú rýchlu post-analýzu party, ktoré vlastne sme odohrali piatok, pomôž mi prosím ťa s dátumom, normálne vypadlo. 15? Myslím, že to bolo 15.4. Kedy vlastne? 16. 16, kedy teda išla výzva, alebo sme uskutočnili tento zápas medzi portálom Šachuj.cz a Bratislavskou šachovou akadémiou. Kto ste sledovali, viete, že boli alebo videli sme 6 rezultatívnych partí, celkový výsledok napokon skončil remízou 3-3, a dokonca aj v ankete, kde ste mohli hlasovať, ak si dobre spomínam, tak za remízu sme tuším zahlasovali iba my dvaja a všetci dávali buď jedno alebo druhé. Takže, ale nebolo to teda vôbec dohodnuté a ten priebeh zápasu bol pomerne veľmi divoký, takisto ako partie. Ja navrhujem Jozef, že poďme sa na ne pozrieť a aspoň nejaké také myšlienky, že čo si ty videl, čo som ja videl a čo sme možno nevideli obidvaja. Jasné, jasné. OK, tak jdeme na to. Jdeme na to, já teda začnu, budu rád, když mi do toho budeš skakat, tak už po prvním tahu. Já teda jsem se moc nějak extra jako nepřipravoval, jediné, co jsem udělal, tak přehrál jsem si vlastně ty dvě partie, které jsme spolu odehráli na Líčesu dříve v rámci nějakého tvého YouTube videa, jsem tě tam vyzval někdy před 14 dny, tak na ty partie jsem se jenom tak jako v rychlosti podíval, že co si vlastně hrál za zahájení, plus jsem vlastně komentoval ten druhý turnaj Kusabit a tam vlastně párkrát jsme narazili na tvoje partie, tak jsem si tak jako všímal, co tam hraješ jakoby v tom zahájení a Francii jsem tam neviděl ani jednou, no takže tak fakt? Jako první tahu a... No já povím tak, že v podstatě já jsem těž trošku jakože úplně podcenil PIP a rozmýšlel jsem, že pozrám si nějaké partie na teba, ale mal jsem taky rozvětaný týden, že jsem se vůbec k tomu nedostal a potom si hovím, že nevadí, aspoň to bude o to zaujímavejšie. A hovorím si, že prvá partia s čiernymi, tak skúsim zvoliť niečo také, že možno do nejakej výmenej francúzskej pôjdeme, niečo bude také pokludné a skončí prvá partia remízou, ale bol to teda boj o život hneď od začiatku. No, začali sme fakt akože z ostra. Ja som totiž tak jako ambiciozně zahrál tady tu variantu, že tam potom na tebe vystřelím někde dama G4 a teď potom tahu dama C7 jsem si totiž vzpomněl na pár nějakých blicek nebo buletovek, které jsem strašně jako brutálně prohrál, ale uvědomil jsem si to až po tahu střelec D3, protože už tady si myslím, že to není možná úplně dobrý tah, protože já už, pak jsem si vzpomněl, že jsem párkrát prohrál pozici CBR D4 a že jsem jako automaticky blicnul CBR D4 a dostal jsem dama C3 a bylo vlastně po partii. Aha. Okay. A to vlastně už tu mě trošku tak jakože zamrazilo, že jsem si říkal, aha, teď on mi dá teď CBR D4 a já budu muset vymýšlet nějaké střelec B5, jo, nebo nějak něco jako takového tady. No, priznám sa, že túto ideu som nikdy ani nezrealizoval a väčšinou teda hrávam tú francúzsku tak akože pokludnejšie. Takže s týmto som vôbec ani ako keby nepočítal, ale však poďme ďalej asi. No a práve teraz bolo to vysvetlenie toho mého tahu CD2, tak som si říkal, dobře, tak zahraju CD2, už sa smířím s tým, že tú pozíciu jenom nejak postavím, ale neprohraju to v miniatúrce, což ako na premiéru by bolo dosť smutné. No. Takže to jenom vysvetlenie takového možná pasívneho prístupu. No mňa práve to CD2 strašne šokovalo, lebo ja som čakal, že hneď mi natiahneš A4 s plánom CA3. Jasné, To si hovorím, že dobre, CD2, to som celkom spokojný, že ten strelec nebude taký úplne brutálne aktívny. A teď se to podle mě tak nějak jako normálně rozehrálo, ale jako nejsem spokojený tady s výsledkem obecně teda z celého toho zápasu, nejsem moc spokojený, hlavně s hrou bílýma, to byla jako katastrofa a můžu prozradit, že psalo mi pár jako známých po tom zápase, že se dívali, že se jim to jako líbilo a že mám teda něco dělat s tím E4, že to je jako katastrofa, jo? Že to E4 fakt mám asi možná zahodit úplně, že prostě těma bílýma jsem byl jako úplně bez zuby. Jo, což bude vlastně vidět za chvíličku. No a tady podle mě jako máš nějaký jasný plán a já tam nemám na tom dámském křídle jako vůbec nic, jo, ten tak C4 byl dobrý a tady jsem jenom doufal, že se mi někde dostane nějaké příležitosti a že ty vlastně budeš muset tu, jestli budeš chtít aktivně, což asi budeš chtít, takže mi dáš nějaké šance, jo, ale to asi není výsledek jako zahájení pro bílého to, co bych měl chtít. No. Já jsem dlouho váhal, že či spravím velkou rošádu, ale keď jsem viděl tam těch tvojich dvou strelcov, tak jsem byl asi už tak potom rozhodnutý, že malé rošádu nedám.
A trošku som sa bál, priznám sa, lebo tá veža na B1 ma tak akože strašila, a zase na druhú stranu si hovorím, keby už v tejto chvíli tam bol ten strelec na A3, tak asi by som možno aj kráľa nechal niekde v centru, ale jasne. Hovorím si, že ty, kým to tam presunieš, tak predsa len mám čas možno, že G5, G4, keby len na to došlo, tak som to tak ako keby vsadil na túto kartu. No. A tady hneď... sa vlastne hrajú tie plány, tak ako to vlastne presne, teď říkame. Presne, no, takže... no, ten strelec tam bol. To je také celkom vynútené ťahy. Toto je tak, nevím, no, jestli prostě, já jsem tady přemýšlel, že tam dámu nějak zapojím, ale... Veža B2 je podle mě dobré, a já jsem byl právě ekopený, že jsi nešel hněď, potom dáma na B1. Co se stalo dalej? Veža B2? No, já jsem... F6? Právě... Aha, možno toto potom F6, to otázka, no. A teraz já jsem myslel, že dáš hněď dáma B1. No, já jsem si zase říkal, že vlastně... Jako co potom dál, že vlastně to jako na tom B7 je jediné políčko a že tam vlastně ještě dám tu dámu jakoby víc z offsideu, tak ale možná jsem měl, no. No ne, lebo dáma B1 a teraz vlastně na E5 ty to můžeš zobrať aj jazdcom a ja keď to vymením, ja toho pešaka na E5 nemůžem zobrať, lebo na B7 vysím. Jasné. No. Jasné, no já jsem mal vlastně podobnou ideu tím tahem víš E1, že vlastně když to tam dobereš, tak já se aspoň rozehraju toho střelce, jasné. Že vlastně zahraju střelec bere C4, že to byla jako podobná myšlenka. No, tu jsem jakože už musel jít vabank, lebo jsem věděl, že dojdeš na bečkový stupec, dojdeš tam, to se myslím aj stálo někdy potom. Já jsem právě chtěl, že tam dám ty věžky, no. Tady mě překvapilo, že si to vzal jako rovnou, to já jsem říkal vlastně i v přenosu, že jsem čekal, že přijde G4, víš, že vlastně celé to hraješ, že prostě dáš G4, jezdec D4, že přijde toto a pak, že mi to vezmeš. Aha, no priznám sa, že takto som ani vtedy vôbec neuvažoval. Ja som to vtedy tu vnímal tak, ja som toho pešiaka chcel zlikvidovať kvôli nejakému SD6, takže z toho som mal dosť veľké obavy. Jasné. Uh-huh. A už som to nechcel ako keby ďalej naťahovať. No, No tak to vlastne som si otevřel teď som si říkal, že sa mi aspoň otevírají trošku tí strelci, ale dáma F4 samozrejme, ako to je asi rozumné tady vymieniť tí dámy, pretože tu už bych no, možná spíš měl ten tlak já, no. Musím meniť. No samozrejme začínáme se dostávať pomalu do nejakých ako... Koncovka. Koncovka a času už taky moc nebylo. No a tady to je inak ako hodne zaujímavé, no. Tady se mi jako líbilo, že toho střelce převedu vlastně někam na D4, na E5. Tak, ten střelec je brutálny a hlavně drží toho mojho jazdca nešťastného tam, ale tak jakože držím zatiaľ tú pozíciu, nejak tam žijem, tak by som to povedal. Ale tu ma teda zaskočilo, že ty si toho pešiaka, ten šach je dobrý, ale... Ale neměl jsem to střelcem asi zít tady. Tak, no. Tak, už je pešiakom. No protože kuň D6 je super tah, já jsem ho vůbec jako nedocenil, jo, ten tah jako je zde z D6, to vlastně podle mě možná i otáčí hodnocení té pozice, protože nebo minimálně se dostal z těch problémů, protože najednou ten jezdec se stane králem pozice, když to, to jsem nechtěl, tak to rychle proklikám zpátky, vlastně tady je střelec králem té pozice, že? Přesně, no, přesně. Jo, a teď vlastně potom střelec bere G3, se králem té pozice stává zde, no, tady určitě asi tím pešiakom. No, tím pešiakom to treba zobrať určitě a ten čierny sice má nějaký stlopec, ale je mu to v zásadě asi na... Ja vlastně nemůžem ani zahrať nějaké veže H8, víš, že by som potom háčkem dávat ty šachy, hej, takže áno, nevím, čo by som asi úplně robil. Otázka je, že možná můžeš v nějaké veš G5, veš H5. Něco takového zkusit. Môžem, vieš, a tak zahraješ veža na C5, už mi matom zobrať na C8. Uh-huh, může být. No. Jasné, to je tež pravda. Tak potom možná a víš, H5 zase taky nemůžeš tu vytavěš vlastně. Trčí tady. Tam ten čierny visí jako keby na vlásku, takže akože strelec G3 mi ide fajn a priznám sa, že to jazdec, ja som pôvodne teda na to pozeral a chcel som práve zdvojiť veže na tuším G-čkovom stĺpci a potom som až zbadal, že vlastne jazdec D6. To je krásny tak. No. Lebo dlho tam nemohol ísť a to som teraz áno, bol spokojný. No. To věřím, no. Tady už vlastne to už bylo pak vlastne hrané na dosť, tak už sme měli málo času podľa mňa. Takže tady už cítim, že ako bojujú
No tady jsem si říkal, že aspoň tím králem, jakože když zalezu dolů, tak to asi prohraju, takže zkusím jako vylézt a třeba ti tam pohrozím nějaký mate, možná mm-hmm. na cestě něco zeberu. No tady pak asi nejzajímavější, tady teď se to tak jako vyžere, asi nejzajímavější je ten závěr. Jo? Jsem tady podle mě totiž to je, podle mě to je remíza. Jenom to koncovka zahrát. Je remíza, ale ty si tak nějak nešikovně s tím králem. Tam, no, tam protože, a podle mě to remíza, já jsem se na to potom díval ještě po skončení přenosu. Jako věž bere A6 je asi chyba. Já jsem se na to díval, že vlastně podle mě věž C6 by měla být remíza. Že to... A vidíš to, to je ano. Uh-huh. A králem zjídeš na A1. Si... A prostě jdu králem dolů a tak, prostě nesmí, aby ten král nebyl odřezaný a podle mě po věž uh-huh. potom tahu už by to měla být prostě plichta. No. Myslím si. Jo. Jasně, jasně. Neskoušel jsem nějakou jako nějaké ty koncovky, kde si dáš tu méně kamenovou pozici a ona ti to řekne, ale to, když jsem potom viděl, tak jsem si říkal, že tady to asi šlo, tak to zahrát. No. Ale tady stále, je to stále, je to, stále to musím dělat remíza, si myslím. No snad ano, no, ale už to musíš umět trošku zahrát, no, protože tady prostě mám odrezané od toho krále a s tím málo času už jsem cítil, že tady to bude asi problém. A samozřejmě pak je remíza podle mě závěrečná pozice, že akurát to jsem spadl na čas. No ano, ale tam já jsem samozřejmě zahrál úplnou blbost, lebo teraz ty si zahrál králom a teraz išlo to tak a áno, a ja som bol v tom, že keď si postavím dámu, tak mi dáš dole mat. Ja som si neuvedomil. Ja som si neuvedomil, že však vlastne ustúpim na A2 v pohode. Ja som sa toho úplne zlakol a hovorím si, že dám ti veža B3 a potom som si, ježiš Maria, však to je remíza po veža B3. Proste som sa normálne zlakol, hrozby, ktorá tam nebola. No. Ale popravde ja som si teda myslel, že po A1 dáma jako je to opravdu mat. Ja som to tiež tak videl. Hej, no. Dobre, no. A samozrejme, tu jsem teď viděl jsem toto, že to jako je remíza. Jo, protože to prostě je remíza. Zahraješ krála dva, já ti vyměním ty věšky a na konci ti vezmu toho krále, že? A skončí první partie jako hezky. No ale teď jsem si řekl, že já dám král bere B3 a tu partii ještě vyhraju. Jo, to byl jako můj myšlenkový pochod. A už jsem to chtěl potáhnout a pak jsem si všiml, že vlastně ta věška jako nestojí na druhé řadě. To znamená, ty zahraješ dama A2 šach a budeš mít dáma proti věži a ještě bys tu věž podle mě hned vyšachoval, mm-hmm. jo, nějak jako velmi rychle. Takže teď jsem jako s hrůzou, se vteřinou, možná s dvěma na hodinách, jsem si uvědomil, že král bere B3 vlastně končí v koncovce dáma proti věži, tak už jsem chytal tu věžku a nestihl jsem jako ten šach dát. No, tak toto byla jinak partia teda plná nervů a obratou. Tak, no. Takže tady vlastně si se ujal vedení, jo. Byl jsem přitom asi jako tah od remízy. Tah od remízy, no, přesně. OK, tak asi můžeme na druhou, ne? Pojďme hned na další. Ta byla teda výživná a pojďme na druhou. Tak, to by měla být druhá partie. Teď se mi to přeplo do toho okna s analýzou, ale to by asi nemělo vadit. To tam můžeme nechat. Akorát je to teda zase za mě. Já to teď otočím, ať to máme za bílého. No prohrával jsem 1-0, takže samozřejmě jsem si říkal, že i těma černýma, že to zkusím. Sice tady máme toho, my si půjde nějak vypnout to hodnocení, ale tak můžeme ho tam asi to nechat. To hodnocení nevadí, že to nešlo. Okay. Tak a tady jsem si říkal, že aspoň budu hrát teda, že budu hrát aspoň jako rychle, když už nic, že to prostě nějak jako postavím těma černýma a... A to ti vycházelo. To mi vycházelo, jo, to byla dobrá taktika, no. Tady v té pozici to byla jako taktika dobrá. Teď nás tady budou trošku strašit ty otazníčky, ale tak řekněme, že se hrála rapid partie, že asi se ještě nedělo nic. Hledali jsme plány, evidentně. Ano. No já jsem si řekl, že tady to trošku jakože zjednoduším takto a tady jsem vlastně trošku komentoval v tom přenosu ten můj tak kuňa 4, že ten jako jezdec míří někam na kraj, ale na druhou stranu to políčko C3 a hlavně jako přes B6 na C4 se můžu docela rychle dostat, takže tady si myslím, že na tom kraji nebudu nějak jako extra dlouho. No tuto partiu popravdě já jsem myslel, že tu už nepřežijem viac jako 10 králov, lebo tu jsem stál katastrofálně, prostě já jsem se nevěděl kam pohnout, úplně, že všetky figury jsem mal zviazané. Ja som naivne dúfal, že s tým strelcom z B7, ten sa ti nejak pekne rozohral, mi vezmeš jasa na F3 a otvoríš si nejaký gečkový stlopec. No inak tu som čakal, keď ideš naspäť ešte dva ťahy, že hneď zahraš A5. Po dáma A3 hneď A5. Aha, aha.
No přiznám se, že asi to je dobré, já jsem si vlastně ten motiv tady ten uvědomil až vlastně o tah později, takže to byl asi i důvod, že vlastně až se mi otevřela ta věžka, tak mě ten tah A5 nějak napadl, takže asi kdyby mě to napadlo dřív, tak to tam zahrajilo. V podstatě ta dáma pomalu je chytěná. Ano, ano, to je pravda. Jo, A5 tady určitě stálo za úvahu. No, ale byl jsem tu spokojený, no, po A5 už si myslím, že mám prostě mám pešiaka a říkal jsem si, no tak dobré, tak to, jako, to by mohlo být dobré, měl jsem i lepší čas, ale jak to tak bývá, obecně, no, tady je zase vidět, že černýma mi to šlo lépe, no. Tak tu černému nechyba doslova, že nič. Jasné. A bielý prostě iba čaká, že z toho strany dostane. Tak. Akurát zamotal jsem se časově trošku do toho, no tady totiž já tady mám spoustu dobrých tahů, já si tady můžu vybírat, já jsem si říkal, že můžu jako zahrát kamkoliv věžkou skoro, můžu zahrát to kuň bere F2. Takže E5, tak... jakože čokoliv. Ano. Jo, tady nevím, E5 ještě, co je kuň bere B5, tam jsem si nebyl jistý. To by se vymenilo, si... potom vezmeš na F2. Ano, asi ano, no. Ale tak jakože... To byla trošku nevýhoda toho, že vlastně jsem měl až tolik dobrých tahů a neuměl jsem si nějak vybrat, že jsem tě vlastně dohnal tím časem. No a... Takže vážení diváci, keď máte veľa dobrých ťahů, to je ještě horší, jako keď stojíte zle. Tak. Tak, jo, tady vlastně... Tady no, tu jsem potřeboval zablokovat toho BP-šáka, to bylo životně důležité, takže jsem tam snažil dostať. A tu taky, nevím, jestli tu ještě vidět, jo, tu je čas i vidět, že vlastně máme po 20 vteřinách oba přibližně. No, takže tu už se to dost takto jakože blicalo. No a tady věž B8, já jsem si totiž říkal, ježišmarja, že jsem dostal vidličku, ale tak ten střelec je krytý, takže já nemusím vlastně vůbec jako ano, někam na B8. Ano. A teď jsem s hrůzou zjistil, a to si možná nevím, jestli jsi to viděl, v tom jsem se díval na ten prenos, že to tam možná nebylo tak vidět, že vlastně tu po, já jsem chtěl okamžitě blicnout věž bere B7, ale mně se tam nelíbilo a teď se dívám, že je to úplná volovina. Věž D8, král F7, je zde z D6 vidlička, no ale tak ten kuň kryje tu vidličku, takže vlastně jo. To vůbec. Akože tu som akože bol tiež mimo z toho počítania, to boli také no. Intuitívne ťahy, aby som nepadol na čas, ale keď ideš dozadu, ja som tuším mohol väžo zvať na B4 i toho pešiaka, že po väža B8 nedalo sa väža na B4, keď sa na to pozerám. Áno. No, to že asi... toho som mohol zlikvidovať, potom teoreticky ja niečo vymeniť a ešte žiť v nejakej koncovke. Jasné. Ale toto už, no. No, to už byla naozaj z obou stran vlastně taká, jako už to bylo o tom, kdo udělal chybu. Já jsem tady pak vlastně viděl tu jezdce C3, tak jsem říkal, dobře, tak tam to ta vidlička nebude. Pod, keď jsem viděl jezdce C3, jo, jen si tak to dali už to tak. No a teraz jako i toto, že, musí být prostě úplně v pohodě za černého. Přesně. Jo. Protože ty jsi to vlastně v tom prenose pak i ukázal ten plán, že já jsem se tady jsem vlastně spadl na čas. A přesně jak jsi říkal tady podle mě, já jsem totiž počítal E4. Mm-hmm. A zase už jsem na to, že jsme prostě hráli na pár vteřinách, tak já jsem tam zase počítal varianty nějaké úplně zbytečné. Prostě to chtělo normálně zahrát, tak jak jsi říkal, G6, F5 a myslím si, že ten černý to musí prostě jako snadno vyhrát. No, já nemůžu moc ustupit vlastně tým jazdcom z B2, lebo pešek jde hned dopredu, takisto s ním nemůžem ustupit, lebo jazdec na C4. Ano. Oni sice jsou dvaja. A vzájomne sa kryjú, ale v zásade nič nemôžu. A presne, ty pešiaci, proste, ty budeš postupovať a ja som úplne bezmocný. No, takže tak akože po této partii 0-2, tak už som si říkal, no tak to bude asi trošku ako tvrdá premiéra v komentovanom zápase a říkal som si, že teda tady se ukáže, že mi dáš ako těžce na frak a trošku som už jenom doufal, že to jako změní ty blicky, no, ale úplne se taky nepovedlo, protože zase tady měl jsem bílé. A vlastně ta třetí partie byla asi, když jsem tak nad tím přemýšlel, moje možná úplně nejhorší, že tam jsem byl úplně podle mě jako čistá kvalita míň a vlastně prohraný a vůbec jsem nevěděl vlastně, co mám vlastně dělat. To si nespomínám, ale zkusím si připomenout. Myslím, že tam je chytneš, myslím, že mám věž D2, věž C1. Ježiš, to jsem strašně potom pokazil. No, ale jo, tak tady... málo času. Teraz vlastně máme 4 partie, čo byly bleskové. Ano. Tu sa to vymenilo, akože poďal to je to všetko asi tuto. To je to asi OK všechno, no. Ale ja som, dokonca si myslím, že kdybychom se podívali, že se ta partie
jedna z našich předchozích, že se takto hrála. Odehrali jsme jenom dvě předtím a myslím si, že dokonce možná úplně stejná pozice tam byla. Fakt, že něco myslím na ten si, že jo. Okay. A já jsem v té pozici šel nějaké dáma E3 a myslím, že si mi vyměnil ty střelce, že si někam odskočil po něm. Já jsem říkal, dobré, tak toho střelce si chci nechat, tak nevím, co zahraju, tak zahraju krala A1. No a tu jsem prostě těžce prostě vůbec netušil, co s tou pozicí mám dělat. Ztracil jsem čas. Jo, a prostě to je manévr dáma B2, dáma D5, dáma D2 a vlastně odevzal jsem kvalitu. Jo. No, úplně, že čisto. Akože, rozmýšlel jsem, že či dá to černou polnou strelce, ale zhovorím si, že už jsou vymenené dámy, tak ne, to... akože nejak tá koncovka by mala byť, ale ja som sa to nevedel rozviazať vlastne s tými figurami. No, ja som si práve tady řekl, dobře, tak ako prohrávam 2-0, když to bude 3-0, tak už to bude jako hodně špatné, ale na druhou stranu, teď je to trošku na tobě, aby si vlastně vyhrál tu pozici. Jasně. A je vidět i čas, že jsi měl vlastně 2 minuty, já jsem měl minutu, tak jsem si říkal, přesně jsem říkal diváku, mám o minutu horší čas, prohrávám 2-0 a ještě mám kvalitu míň. Jo, teď se staly 4 tahy a když se pojďme na čas, tak pozice se nezměnila, ale aspoň už nemám jako o minutu horší čas. Já jsem hledal plán, já jsem nevěděl jako mám postupovat. A trochu jsem to cítil, tak jsem si říkal, já teda nebudu nic vymýšlet, fakt jenom jako trošku, co můžu, tak vylepším a nechám tě, ať jako mi to ukážeš, no, jak to vyhraješ. To bylo dobré, no. A hlavně teď jsem měl aspoň nějaký plán, teď jsem vlastně našel ten plán, že si můžu tím králem dojít pro toho pěšce, že aspoň jako třeba získám pěšáka. Mm-hmm. Takže měl jsem takové jako jednodušší tahy, no. Já jsem za to pustil, já jsem stále teda chcel nějaké B5 a něco. Ano. A asi to bolo zlý nápad, ale nevedel som nájsť iný plán, proste s tým málom času a pustiť sa do takýchto ako keby taktických zápletiek s tým, že vlastne tie tvoje figury sú jednoducho brutálne aktívne a hlavne tá dvojica strelcov je strach naháňajúca. No a tady už je vlastne otázka, teď som rád teda, že sa nám vyplo to hodnocenie, ale myslím si, že tady už dokonce už to je takové jako otázne, jo? Jako mým pohledem, protože teď to E6 vlastně, co si zahrál, nevychází, to podle mě jako není dobrý tah. A když půjdeš někam králem, tak já nevím, jestli jako... No ty hned ťaháš možná i G6, ne? No, G6, G7, když půjdeš na F8, tak už můžu možná G6, a když půjdeš na H7, tak si trošku, jo, abys to nedostal nějaký mát ještě potom H-sloupci. Jo, no, přesně. Jo, takže to už je takové, tady už si myslím, že už je to hodně... Že se to možná i otočilo, jo, kdybychom se na to podívali, protože tady vlastně mám tady toto, že to střelec bere C5 a tím pádem potom minimálně doberu tady. No, já jsem CD6 vůbec neviděl, ale keby jsme to iba naťukli a to dáš 2 ťahy dozadu, asi aj to už bude prehratelou. Keby jsem to zobral vežou na tom C5, tak jak dáš E6, CC5, veža C5. Aha, a teraz C6, šach, já nevím, ale G7, SF5. No, já už jsem si říkal, že to nemůžu, tak ještě. No. Alebo tak vezmeš. No, môžem zobrať niekde na C4, to vezmeš naspäť so strelcom, povedzme. No a to ešte, to už si myslím, že to už budú spíš ja hrať asi nejaké. No, tu už, hej, toto by bola, keby tu bola remíza, tak asi som spokojný. Mm-hmm, no, asi tak, no. Tu som cítil, že som sa dostal z toho nejhoršího, ako po tavu strelec bere D5, už som cítil, že sa presne stalo to, co mne v té druhé partii, že vlastne ako... Jsme vlastně nedotáhli tu vyhranou pozici a že vlastně teď bych to měl už dotáhnout. No, tak tu už jsem byl úplně... Ta vyžovka už je to trošku jenom o tom si dát pozor, no. Jo, takže já to jenom doklikám. Tady už asi nebylo podle mě nic nějak zajímavého, no, ne, tohle. Ne. Jediné, co bylo zajímavé, že si taky prohrál na čas teda, takže to byla jako třetí partie, která skončila na čas, ale už to... No, nevím, či jsem to tam aj nevzdával, ale už potom možno jsem to iba zle klikol, ale... Jasné. To už bolo o ničom, no. No, ale zase dostal si sa do zápasu, že takáto výhra ťa potešila potom. Tak. A tady a vlastne bolo to najednou 2-1 a měl jsem černé, což se ukázalo v tom zápase jako velká výhoda. Já myslím, že dokonce možná 3x vyhrali černí, jestli se nepletu. Jakože 6x vyhrál černý, když nad tím přemýšlím. No, myslím, že ano. Že vždy vyhrali bači. A je to myslím, možné. Že vyhrál vždycky černý, no. To je zaujímavé. Tak, lebo já jsem tady vlastně... No toto, to přiznám... Ježíš, toto vím. Toto byla strašná partie. Tu jsem jakože úplně... Neviem, mal zatmenie a ukážme teda, si to. Nepřipravoval jsem se, ale tuhle pozici jsem si všiml, že si hrál právě na tom kusabi a já jsem to tam komentoval, že se mi to nelíbí a pak jsem si to chtěl zjistit, jakože, co se mi to, jakoby, jak tam má ten černý postupovat správně
A právě narazil jsem tady na ten D5 plán, D5, jo? Mně se to jako docela líbilo, že vlastně jako nedávám toho střelce na E7 a nechávám si ho, protože vlastně když to vezmeš, tak ti to vezmu jezdcem. A úplně se mi to vlastně, to jsem vyhrál vlastně ze zahájení, že tady. No, pozici, tak to byla svojím způsobem asi IPA, no. Lebo teraz asi já jsem už úplně, ani nevím, co můžem hrát po... No asi to vzít. No jedině zobrat, no. A někam, zobrat, nevím, někam. Tvářit se, že to je dobré, jo, že ti to no, tam nějak, no. Ale nevím, já tomu moc... Ale po E5 a jazdec E4 je to asi hotové, protože dojdem o pešiaka. No vypadá to tak, lebo F4 to už je špatné, no. Ne. Potom já, se C5 je vlastně hotové. Já musím hranit to stále na C5 nějakým způsobem, alebo, já nevím, jazdec H3 musím zahrať, aby jsem potom mohl odísť s tou dámou. Uh-huh. No, možná, no. Ale to je už špatné celé. No. Ale tak to už... jsem si říkal, dobré, tak 2-2 by mohlo být, že to musím nějak dotáhnout, to jsem si ještě říkal, jako, že ti ho ani nedám, že to tam nebudu nějak počítat, i když si myslím, že asi aj kuň bere H1 tady vychází, protože pak ti vysí ještě ten kuň, ale tak říkal jsem si, že proč, že hlavně rychle nič, teda to natáhat. Nič. A vlastně ty ses pak v přenosu, já jsem se díval na ten tvůj přenos, že ses díval vlastně, kde jsi ztratil ještě jednu figurku, tak jsem si říkal, že ti to musím v analýze ukázat. No pojď. Lebo vlastně teraz, že? Já dáma na G1, jasné, lebo já jsem byl v tom, že teda budem mít kvalitu méně. Ano, ale úplně... tady už jsem si říkal, tak to už musím, lebo to už musím, to už ti toho koně i nechám, že už jenom dovyvinu figurky a že vlastně budu mít věž, no, takže... OK. No, toto bolo veľmi, to môžeme asi preklikať, lebo... Tak, to už si myslím, že bylo relativně... Já už jsem vlastně pak i říkal divákům, že tady už jenom chci všechno vyměnit a nedostat někde vidličku. Mimochodem teda tady se mi dostal, ty jsi neviděl, tady teda já jsem si tam vlezl. Já jsem mohl zahrát? Mohl si, no, tady to jsem viděl hned, jak jsem to potáhl. Ještě jsem divákům říkal, že má jezdce, nesmím dostat vidličku a zahral jsem vešce 8. Takže tady byla ještě možná nějaká naděje. A to by bylo těž asi o nic. Ale budu mít figuru, že? Pořád mám figuru navíc. No, že to nebude ani kvalita. Takže proto vlastně král E7. No a tady už to pak bylo už spíš formalitka. No tady si se myslím vzdal. Tak, no. Akože já jsem tam zkoušel a přiznám se, že išiel som tam tým jazdcom ešte aj že nejakú vidličku a potom som tu už videl na prvé rade nejaké maty, tak som sa tam sústredil. Takže tak poviem, že skúsil som ešte, či náhodou niekde neprehliadneš, ale to si išiel veľmi presvedčivo, takže to sa nemalo zmysel naťahovať. No a tady za stavu 2-2 jsem se cítil, že jsem na koni a zahrál jsem asi tak jako katastrofální partii zase bílýma. Tady je vidět, že zase černý vyhrál, to znamená opravdu jako všech šest partii vyhrály černé figury. Takže jsem zvědavý na odvetu, asi bychom měli tu čest těch bílých figur nějak jako zachráňovat. No, tady si mě samozřejmě zase dostal, no, tak je vidět, že moje znalosti po E4 nejsou příliš hluboké. Neviem, ja som mal takú, že hovorím si, že každé otvorenie alebo každú partiu, že skúsim niečo iné, aby sme to mali také pestré. Jasné. Tiež som nevedel, jak si sa chystal, pripravoval a bolo to, jak hovoríš, také vlastne to bolo za stavu 2-2, že už sme videli to, tak som chcel skúsiť niečo iné. No, že... no tady som to vôbec nezahral dobře, tady proste ja celú tú partii som prohral tady na tú vazbu, ja som měl zavřiť oči a zahrať G4 tak, nebo něco, tak. Nevím. To... akože Strelec B, i to som bol veľmi prekvapený. No to je. Ten Strelec potom chýba buď na E2, alebo teoreticky. Tak. Akože v podstate nič nenutí toho Strelca tam ustúpiť. Áno, no. Áno, nevím, co to bylo za... Ty sa bál možno nejakého dáma na B6, že na tom B2 bude vysieť a na D4... Áno, vidíš, teď som si spomnel, že ja som si říkal vlastne, že už tady si moh teoreticky... predtým Strelec B3 to tam možná zahrát, ale tak jsem si říkal, dobré, tak já zahral jsem to strašně bojazlivo, no, že viděl jsem nějakou potenciální hrozbu. A asi já, asi dáma B6 získá pešiaka, lenže problém je v tom, že já tam budem behať 10 ťahov s dámou a ty sa medzi tým vyvinieš, budeš mi s tempom napadať. A neviem, či toto sa mi akože chce za toho pešiaka mať, vieš. Takže... ešte otázka, jestli možná mám i D5 rovnou nějaké. Možno aj D5 sa tam dá. Možná to je nejaká teórie, možná by nám niekto... Hej, ale proste za toho pešiaka som to nejak vôbec nezvažoval, že toto jasne. By som chcel absolvovať. Hlavne po tých dvoch prehrách, vieš to. Jasné. Ja som bol akože tak nastavený.
No a tady už, stojím proste divne, jo. To je proste katastrofálna pozícia. No teraz už to G4 by bolo, tam by som asi obetoval toho jazdca. To som no, to už som... No. To už asi áno, no. No tak ja to tu tak stavím divne a tady jsem vlastne po tom H5 jsem si říkal, jasné, tak to nemůžu vzít na tom G4 a pak jsem do toho koukal díla, řekl jsem si, že vlastně to je moje jediná šance, že vlastně se zbavím konečně té figurky, která mi tam pije krev celou party a že vlastně skočím na tom E5 a budu se tvářit, že prostě na ten Hasloupec tu dámu nedostaneš a že tam ten mat nedostaneš, no, nebo nedostanu teda. A tu si myslím, že se ta pozice malinko možná začíná otáčet, že zase... Hej, ten jazdec to tam úplně zaštoploval. Tak. A ja som nevedel, jak som mal na to kráľovské krídlo dostať. Tak. Jo, tady zase jsem počítal nesmysly typu kuň bere F7 a počítal jsem, jestli neuteču králem, přitom to je prostě dvoutahový mat, jo, dama H2, dama H1. Mm-hmm. Jo, to jsou takové ty chviličky, které prostě potom v závěru chybí, ale už je vidět zase, že jsme v 19. tahu, máme po 20 vteřinách oba, takže už jsme už opravdu toho času moc nebylo. No. No to kuň bere E5, tady už jsem věděl, že vyměním dámy a že už bych to mohlo být dobré, no. Ja som nevedel, že čo, ja som nevedel sa dostať na to kráľovské krídlo a už teda času bolo málo, však sme mali 10 sekúnd. Tak. Takže hovorím si, že poďme do koncovky, však není to nejaká katastrofa. A neviem, ja kdybych si uvedomil, že černýma vyhrávam, což som si samozrejme v tom zápase neuvedomil, tak bych to nejak možná směřoval do nejaké remízy, ale ja som furt cítil, že mám bíle, že mám, akože bych sa měl snažiť to nejak vyhrať. A ono popravde tady... No, F6. Ono je toto asi taká akože remizová F6. Asi, áno. Ja som myslel, že normálne ústupíš. Tak mohol som, no. Sofa 4. Sofa 4, akože... Asi to je nieco kolem približné roviny, no. Je to otázka. No. Je to otázka. Ja som vlastne pak videl C4 a nejak mi nedošlo, že vlastne tá vyška ešte má tahy. Po páté řadě. Tak, no. No a tady to je trošku, tady jsem teda prohrál po třetí na čas, ale myslel jsem si, že jsem potáhl, protože já jsem divákům vysvětloval, co se stane po střelec F4, věž bere A2, co budu hrát. A najednou jsem zjistil, že jsem prohrál na čas, protože tady jsem měl 5 vteřin a mám vlastně jediný tah, a to je střelec F4, ale já jsem asi udělal jenom šipku. Já nepotáhl si. Asi jsem nepotáhl nebo něco a pak jsem s hrůzou zjistil, že jsem prohrál na čas. No. Mm-hmm. Takže v první moment jsem si myslel, že si na čas prohrál ty. OK. No toto je taká pozícia, neviem. No áno, na A2 by som určite zobral. A jak si plánoval pokračovať? Veža na H7? Asi ale... áno, ja už som si myslím plánoval, že to pešce ti nechám, ale co to bylo přesně? Asi áno, asi veža na H7, ale otázka, no to prostě. No ja by som ho zobral asi, že jasné, keď mám trpieť, tak nech niečo mám. Jasné, jasné. Ale otázka, jestli se stihnú nejak premiesniť, aha, že takýto... Premiesniť, taký možno. Manéver. Mhm. Lebo ten král vlastne nemá tah, teď. To je blbé, no. Ešte možná i tak mne teď napadlo, že bych možná mohl C5 a tak. C5, ale, to je nepríjemné. Neviem, co je E5 zase. No, v zásade aj potom veža na F8 by som asi dal E5, ja sa tam musím nejak uvoľniť. E5... No ale tak to vezmu. Vezmem. A vezmu. Ešte som ťa napadl tu. Jej, tam si ma napadol. Ale dobre, teraz môžem zahrať veža na E2. Veža na E2, jasné. Tak, to asi... Jasné, no, to ešte by aspoň kryl. No asi nevidím nic lepšího, než to sú F4. Asi tam, povedzme ustúpiť. Alebo vieš čo ešte práve, že možno, rozmýšľam nad takou možnosťou, že strelec na B8 a vlastne snažiť sa ho tak, akože ja keď zahrám A6 alebo A5, to je jedno, tak zahráš vlastne teraz, ja neviem, strelec A7 s rozbou SC5. Jasné, akurát to ešte není ani hrozba, že? Protože ty to ešte furt kryješ. No... Je to 1, 2, 3 ťahy a ešte furt máš potom, vieš, E6 na to? Vieš, a E6, akože ja sa tam neviem v podstate rozmotať s tým kráľom. To je... ne, ale máš za 4 ťahy máš dámu, že? Tak je otázka, co bude vlastne rýchlejší. Ale ako môže byť, no, je to
určitě by se hrálo, byla by to ještě určitě zajímavá. No jasné, jasné. Na těch vteřinách to by bylo, to by mohlo skončit úplně jakoliv. No, no úplně, hej, hej. A tak o tom jsou vždycky, no. No, takže ďakujem ti, že si ma takto zachránil. Ale došel hned, myslím, že ďalší, počkej. A toto bola koľka tá partia? Poslední, poslední. Sme poslední. Ježiš, teď som srovnal bola... vlastne. Tu som si tak veril, hovorím si, že vyskúšam takýto, takéto akože zablokovanú nejakú... No, ja som čekal, že teda D4 nedáš, že po té prohře v té čtvrté partii, ako, že tam na to, do toho nepůjdeš a že budem hrať nieco takového a ako je to rozumné, no, tak ja som musel vyhrát těma černýma a vôbec sa mi to nepovedlo, no, to... Ale ja som to teda potom na konci poriadne pokašľal, lebo tu som bol, akože z otvorenia som bol spokojný. Jasné, jasné, to verím, no, ja som nic moc nevymyslel, aspoň som sa snažil, ať nemám ako nejak horší čas, ale vidina toho, že ti stačí remíza a že vlastne nic nemám v té pozícii, mne dosť mm-hmm. ako desila. Vlastne je to furt tak nejak kolem nejaké roviny, ale hraje si ti to podľa mňa. No, tady je otázka, tady samozrejme toto. Já jsem původně totiž chtěl zahrát F6 rovnou, i když mm-hmm. je to teda škaredý tah. Jo, jo. Ale tak jsem si říkal, že já ti dám dama E7, že tě k tomu vyprovokuju, že ty mi tam určitě to střelec G5 dáš, že to pak dám aspoň s tempem. Ale jestli to je dobré, nevím, no. Tady. No podle mě furt stojíš, když teda tady... Furt se mi to jako moc nelíbilo, jo. Furt mi přišlo, že... Ale už, to, už ten černý to jakože zablokoval, už jsem tam tak chvilku jakože... Hľadal nejaké, ale stále to bolo, že no keby som chcel, tak asi neviem, tu môžem ťahať dole so strelcom. Áno, áno, áno. A tu som to teda pokašľal, ja som mal normálne sa na toto vykašľať, neviem už, z čoho som mal obavu, ale mal som toho pešiaka proste na C4 zobrať, Bčko. Mm-hmm. A v podstate teraz ani tvoje veže sa nevedia dostať niekde mm-hmm. na stĺpec, aj ten strelec na B7 je ako keby odrezaný. A môžem ja tu ďalej niečo jasne. Sa pokúšať. Hraje sa dál, no. Ale ja som už tak akože videl, že na E6 idem alebo niečo, uh-huh, že uh-huh. kašlem na všetko. To. No. A tu, počkaj, prečo mne hlási otáznik? Aj tebe hlási otáznik. Neviem, ja som si říkal, že veže 8 zahrajú, že ti to tam proste ubytujú a tak možno tam bolo niečo lepšieho. Uh-huh. Ale nevidím. Nebolo, že keby si zobral toho... toho strelca. Čiže to je blbosť, ne? Vezme ho, veža. Možná sa moh takto, že? Protože to CBR D3 vlastne byl možná ve výsledku alebo. Potom dobrý tak, že vlastne mm-hmm. nieco takového, možná. A teď vlastne tá myšlenka, že ako uhne, no tak uhnu, no. Tak niekam ako uhnu a když si vezmeš kvalitu, tak možno takto, nebo možná ešte predtým, jak si říkal, vložit takto. Teď takto. No a tam potom hrozí aj strelec na E4 to zobrať. No, možná D5, jo, no. Možná to bolo lepší, no, protože možná jsem ti dal jako šanci, jo, že, mm-hmm. ale já jsem věřil tomu, že tam skočíš, jo, takže to je zas o tom, že já jsem věřil, že kuně 6 prostě přijde. A bola to aj chyba. Jo, a tady vlastně pořád můžeš, že, BBRC 4 no, a vrátit se do té pozice. Presne, to som úplně jakože podcenil. Neviem, z akého dôvodu, ja som tak nejak tušil, že na tom E6 to asi vezmeš, ale aha. chcel som si to potvrdiť, naozaj to stalo. A potom vidím, že už teraz nestíham úplne zobrať na C4, lebo hrozí dáma H3 mat. No, není to mat, ale teda došiel by som od toho strelca na F3. No, ja som to práve nevidel, že ja som práve si říkal, že príde takto, takto, no. takto a furt som si říkal, že nevidím, jak ti ho doberú, toho strelce v tej rýchlosti. A počkaj, tak to není úplne pravda. No lebo ja som, ako, je to asi furt dobrá pozice, jo, ale nevidel som, akože v té blícce narýchlo, že co tam je hned. Aha, jo, ja som bol v tom, že vlastne teraz ja prichádzam od toho strelca. Áno. Lenže to není pravda, lebo ty keď vymeníš dámy, tak ten strelec je stále ešte keď ty vežu. Áno, presne tak. No, takže, ale ako, asi tam nieco bude možná lepšího, jo, co tady ako nevidíme, ale jenom tak ako ta rýchla výhra, na ktorú som sa tam tešil, mm-hmm. tak tam nebyla, ale vlastně to dáma G2, to bol koniec, už, no. tady už se mi vlastně i ten střelec otevírá a vlastně po haber G5 už jsem si říkal, že to už je asi hotové, protože vlastně ty už teď nepokryješ mat, že? No to je, prostě... to azu jsem z rôzou zjistil, že vlastně ten můj král, jak tam bol celkom dobře umiestnený, tak ten zbeža H8 je úplně ten koniec. No. No, takže se nám takto srovnalo vlastně na 3-3. Ani nevím, co jsem ještě, keď to dáš naspäť,
Vlastne nie, lebo ty by si skočil aj dámou na HTI, veža H8, to je úplne... Ja myslím, že to už je to, jak mi to otevřel, že to už je asi hotové. No. Ani nejaké už... dáma na G3 má asi nezachrániči, áno. Dáma na G3? Určite šach vežou by som tam dal. Ne? Ja som ešte počítal vlastne i akože minimálne, tam ako zahrajú pak to strelec bere E4, že tam ako nic nebylo, tak na konci tak to áno. Tam mám toto, ale tak môže byť, že tam bude možná aj nieco. Šach neviem, musím. Tak. Teraz zobrať toho. Možná môžu i G4. Alebo ne, však, ak teraz keď ho vyhodíš, toho strelca, čím ho vezmem? Dámou. No a dojde strelec E4. Ja jasné, hej. Ja už zase nevidím, dobre. Asi i tak sa dá, no. Jasné, tak tam už je asi to je hodne úplne cest. Koniec. Hodne cest tam bude, no. Tie figury čierne sa úplne brutálne rozohrali a ja som normálne bol taký, že posledné tri ťahy som potiahol a tak. Každým môjim ťahom sa zhoršila tá pozícia a ja som nechápal, že čo sa deje na tej šachovnici a po veža H8 to už akože som odhadzoval uterák, lebo to už ničom neviedlo. No dobre, pekné partie, ja som si to inak teda musím ešte takto diváci, keď nás sledujú, musím povedať, že som si to naozaj užil a vychutnal a to z takých dvoch rovín, lebo v podstate aj na tom internete, keď sa hrajú, tak častokrát sú to anonymní užívateľi a to som vedel, že hrajem s tebou, teda vedel som plus minus, kým hrajem a plus teda to boli ako keby jasný formát, že 6 partí, že som sa aj mohol iba na to sústrediť, nemusel som sa ako keby na nič ďalšie sústrediť, či už nejaké organizovanie turnaja a podobné veci. A som si to naozaj že vychutnal. A teda aj ten samotný zápas mal taký náboj. Proste, tak. Napriek tomu, že sme sa nepočuli, tak ja si hovorím, že no, teraz sa musíš tešiť, alebo vieš, takto. Áno. Tak a pro mě bylo pak i zajímavé vlastně po tom přenosu, musím říct, že jsem byl dost unavený teda po tom přenosu, že to bylo tak jako, překvapilo mě to, že to bylo, že byly dost náročné ty partie a vlastně mě i zajímalo, jak si to viděl ty, ten druhý pohled, to bylo pro mě jako hodně zajímavé, že vlastně já jsem si třeba myslel, že něco počítáš a ve výsledku v přenosu si mluvil o něčem úplně jiném, takže i pak ta možnost podívat se na ten pohled do hlavy toho druhého, bylo vlastně něco nového, takže v tom to bylo zajímavé. To zajímavé, no. No dobré, máme asi analýzu těchto 6 partí za sebou a priatelia, v této chvíli, pokud nás sledujete, či už na kanáli Šachuj.cz alebo Šachové akadémie, tak ako Jozef navrhol vo svojej správe, ktorú mi písal, tak rozhodne za stavu TITI nemôžeme to nechať len tak a už se zorganizujeme odvetu. Kedy to sa dozviete čoskoro, či už na našich YouTube-ových kanáloch alebo na Facebookových stránkach alebo klasických stránkach, takže sledujte nás, odoberajte nás a tešíme sa s vami spoločne na najbližšiu odvetu portálu Šachuj.cz a Šachovej akadémie. Mějte sa fajn. Dovidenia.